vás u dalšího videa a dneska si ukážeme 3 tipy, jak si ze sody a octu a z kuliček vyrobit takové herní pomůcky. První je prostě ocet. Do toho si dáme nějaký předmět. Já tady mám lahvičku, dáme si to tam, vysypeme tam sodu, takže vůbec nic není vidět. A musíme najít tu lahvičku. Když ji najdeme, máme bod. Kdo má 5, vyhrál, nebo 10. No. Tak, to bylo první. Druhý hlad je úplně jednoduchý. Rozdrtíte si ty mladé kuličky a prostě máte relax. Je to studený, nepotřebuje to nějak vodu, je to úplně dobrý. A třetí, tady je asi jakože nejtěžší za mě vyrobit. Vezměte si tam kuličky. Máte tady v tom takovouhle kádinku. Mně tam moc nejde vidět a pomocí té kádinky musíte chytnout co nejvíc kuliček. A to bylo pro dnešek asi všechno. Budu se na vás těšit příště a budu moc rád, když dáte like a odběr.